Vítám vás tady u dalšího dílu z Paladins a budu hrát Baka, což je takový hinduistický polotank. Trošku toho víc vydrží, ale není to o tolik. Má heal a trošku ještě tu zeď, takže to je docela dobrý. Basica taky má hodně nablízko, takový brokovnicový granátomet, taková granátovnice, nebo já nevím, jak bych to jako nazval. A prostě má to velký plošný damage, střílí to prostě jako šrapnely, ale má to fakt hodně malý range a pomalý attack speed. Dají se na to pak teda sebrat karty. Jednička je prostě, že takhle, no přesně to, co dal on, tahle ta zeď. Dvojka je heal. On je tady strašný zmatek, kdybychom my byli na jedné straně a oni na druhý, bylo by to asi lepší, ale takhle nás rozsekali úplně, netuším jak. Jak to vypadá, nic moc pro nás. Dvojka je teda heal, jednička zeď a trojka je jump. Nevím, jestli to dělá ještě něco pře nějakýho. No. Nedělá to nic zvláštního jinak. Co děláš, to prdele? Já nevím, jestli to jako neumí hrát, nebo jako co to. Jsem to jako moc nepochopil teda. No vole, já jsem mrtvej. Jako já tady nemám šanci přežít nijak. To je jako jasný, ale co prostě dělal ten zbytek? Jako oni to mohli ještě v klidu jako udefovat? Prostě se najednou otočí a jdou prostě do bejsky, vole. Stejně tady čekají teďkom 2 hodiny, než to vůbec přijede. Můžou zabít po cestě, já nevím. Nepřijde mi, že je to dobrá strategie. A hlavně, že teď je tamhle. Já nevím. Nepřijde mi to, že teď to hrajeme dobře. Vůbec. Už tam tu tady, jako. Objeví se na zemi, jo. OK. Prostě to zničte, ne? To bylo takový problém. Teď zničíme tyhle ty dementy, ne? No vole, zeď. Kdo tam může? Nepřijde. Pip, jo. No ty vole, co tady já to mám asi dělat? To je vajdu tohle. Já se do ní netrefím. Tak to jsem prdeli prostě. Mě stejně sundá, tyjo, jak je to možné. Hraje fakt dobře teda, to musím uznat. Jen 100% lifesteal, aha. To je dobrá karta teda, to musím uznat. My se brali už další, jo. Je fakt, že tohle jsem posral, protože měl jsem defovat. Já měl jsem jakoby capturovat ten objektiv. Já nevím, co to jako je tohle. Já teď dostanu takovýhle rekt. Spawning in 20 seconds.
Všichni na jedno místo. Ne, prej ne. Bude tenhle, ne? No, co jsem tu říkal, vole. Prostě pojďte to kapřenou. No vole, já už jsem tady pod palbou prostě od všech. Tohle je hodně blbá hra prostě tohle, tenhle ten zápas. Prostě tady ty dva dementi prostě byli úplně buchví kde. Tadle umřela. No. A Pip, vole, ten snaží ostřelovat z dálky a netrefuje se, no super. Fakt. Sorry, omylem jsem to vypnul, všiml jsem z toho až teď. Bohužel. Nevím no. Uvidíme, jak to dopadne. Sorry, fakt, že je to takhle ustřížený. Stejně myslím, že to nevyhrajem, ale... Tak jako zkusit to můžeme. Baste. Ona má strašný lifesteal. Ona na to má asi 3 karty, nebo co jsem na to koukal. Ty vole. Ona když někoho killne, tak se vyhýluje, takže... Ta nás tady podá jedlavé 3 úplně no problém. Tak ne. Super. To zní dobře. Aspoň tak snadno neumřu. Nevím no, tady ta postava mě nebaví, ale chci mít za sebou. To bude tady, ne? Mám takový dojem. Jo. Paráda. Půjdu tady otáč? To je ta Cassie, ty vole. Ona prostě, když někoho zabije, tak se heal nebo 60%, ještě má nějaký lifesteal, když hodí toho scouta. A ještě má normální lifesteal. Co je strašný, ty vole, ta je nesmrtelná, to krás. Takhle bych chtěl taky umět hrát. To musí je zabrat. No tamhle je ten Rukus, ale on... Dobrý, dobrý, dobrý. Prostě musíme ho teď vypakovat, úplně totálně. Kde je jejich Cassie? Zajímavý, mě jakam zmizela. Nerespawnuje se, to už je? Teď máme šanci, ale... Těžko říct, jak to vyjde, no. Jestliže nás sundá tamhle ta sniperka... Protože ta jede, ty vole, to je... Musím uznat, že... To, jak to hraje ona oproti mně, to je úplně jiný level. Dobrý, ten je mrtvej. Si jako mohl dát heal, ale to mi asi moc nepomůže. No, já bych docela rád taky ten tu healící lékárničku, ale... Tak jo, děkuji za schlídnutí. No vlastně... Co budu, ještě chci ukázat skóre, ale...
Já to ani nechci vidět. Protože to asi nevypadá moc dobře. Ty vole, 3-10. Dobrý jo. Aspoň, že jsem byl účastníkem 10 kilů. Já jsem úplně nejhorší. Ale jsem tak nějak čekal, no. Mám truhlu, tak rovnou kouknem teda, co je novýho v truhle. Champion chest. A tohle to už mám. Ale nevím, jestli si můžu něco vycraftit. Ne, to jsem nechtěl. Chtěl jsem si dát tady kraftění. Ne, nemůžu. No tak děkuji za shlídnutí, když tak dejte like, nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.